se mě zákaznice, k čemu vlastně je dobrý ten karusel, o kterém pořád tolik básním. Mluvím o něm, protože ho mám ráda, protože ho používám, jím zeleninu, zpracovávám zeleninu, také mám zahradu a když ne zahradu, tak tu zeleninu kupuju a vždycky nějaký salát je potřeba odstředit, odstranit nebo nějaké bylinky, protože taky suším bylinky. No každopádně toho využití má velmi mnoho. Takže se podívejte. Karusel je vlastně nádoba, která má objem téměř celé 4 litry, 3,9. Takže nádoba. K té nádobě je praktické víko. Vodotěsné víčko, klasticky zavřete, vyfouknete vzduch, takže takhle máte nádobku, kterou použijete na nakládání masa, na polévku, použijete ji na uvařená jídla, anebo na prostě cokoliv vás napadne. Takže vodotěsné víko je součástí. Pak k němu patří tady ten cedník, neboli sítko. Abych řekla, že je pěkný, jestli v tom máte umyté odstředěné třešně postavené na stole a můžete je mít postavené třeba taky ještě na tom víčku. Prostě to využití je úplně na vás. Můžete přesto předsedit polévku, zůstanou tam kosti, zbytek zeleniny z polévky. Můžete to použít, no na co vás napadá, že cedník používáte třeba na uvařené těstoviny, předsedíte přes něj. Ale když dáte dohromady nádobu i ten cedník, tak už tady využijete hrot, který je uprostřed té nádoby a vzniká z toho při doplnění tady toho speciálního víčka odstředívka. Odstředívka, se kterou odstředíte vodu, vlhkost z potravin. Myslím tím, že odstředíte třeba vodu ze salátu. Takže takhle mám tady nachystaný salát, který jsem namočila, umyla a nechala okapat. A ten salát takhle naplněný v tom karuselu, nebo ho tam máte jenom půl té nádoby, nebo jenom 2 lístky, protože víc nepotřebujete, tak takhle ho uzavřete, několikrát s tím zatočíte a ta voda z toho salátu odstředivou silou vyteče do té nádobky. Takže nádobka zůstane mokrá a z té misky vylijete zbytek vody. Já už jsem ho odstředovala asi 3krát tady, když jsem to trénovala, takže už mi tam té vody moc nezbylo. Ale pravda je, že kdybych ten salát umyla a nechala ho jet tak mokrý, tak chuťově to není úplně ono, ten dressing potom steče a kdybych ho chtěla skladovat, umytý, tak vám do zítřka zhnědne a začne zahnívat. Ale když ho odstředím a nenechám ho takhle úplně namačkaný, protože z toho samozřejmě hned něco ujím, ale v té misce ho mohu taky nechat takhle připravený a uzavřu ho do ledničky, tak, aby mi nepřekážel tady ten uzávěr, ale uzavřu ho obráceně. Tudy má mi proudí trochu vzduchu do toho salátu, což on chce. Okolo toho síta vzduch proudí také a takhle to dám do ledničky a mám možnost třeba během 2-3 dnů si z toho odebírat. On už je připravený, umytý, už se nemusím ničím zdržovat a prostě nevyhodím ho. Ale úplně stejným způsobem můžete v tom karuselu také odstředit třeba umytou mátu, umytou majoránku, protože chci ji sušit, dát do sušičky a nechci, aby mě z toho tekla voda a sypala se hlína. Takže odstředím a rychleji se to suší. Můžu tam dát umytý rybíz, angreš nebo umyté jahody. Propláchnu to klasicky a pak to sem vložím, odstředím. Z rybízu je vždycky plno mšic, takže ho musíte umývat. Nebo jahody, ty jsou zase od hlíny a oni se tou odstředivou silou nepomačkají a nějak s jim neublížíte. Další variantou je třeba spařená rajčata. Rajčata, chci dělat rajčatovou šťávu nebo péct rajčata. Oni obsahují spoustu vody. Takže můžete rajčata třeba nakrájet jenom na čtvrtky, zatočit a voda z nich, ta rajčatová šťáva vyteče a zůstanou vám rajčata jenom ta dužnina. Můžete je taky spařit. Takže vložím rajčata, zaliju vařící vodou, toho si karuselu vůbec nebojte, vařící vody. Zavřu
Ta rajčata projdou tou horkou vodou, nebo takhle blanširuju zeleninu. No a potom už jenom vyliju vodu, zase odstředím a svlíknu šlupky, záleží, co potřebuju. Sbíráte houby, máte spoustu malých hub, chcete je zavařovat a ty houby jsou zase od jehličí, od líny. Vymyju, odstředím. No a co ještě je super pro mě, mám ráda cuketu, mám ráda lilek, tyhle ty potraviny musíte ideálně osolit a počkat, až pustí vodu a potom se to tak různě utírá, abyste s nima mohli jako pracovat dále. Já si ten lilek naskládám sem, mezi tím ho posolím, ať jsou to plátky nebo kostičky, nechám stát a potom, když už jako uplyne nějaká doba, tak znova ten lilek odstředím, vodu vyliju, proto je tady tahle ta dírka na to vylívání té vody. A mě ještě zůstala trochu voda z toho salátu. A odstředěný lilek, ty kostičky nebo ty plátky, je to zase na to šup, velká rychlost. A takhle by se dalo používat dál a dál. Mám zákaznici, která mi tvrdila, že přezrálé višně, když odstřelila, tak i tady zůstaly akorát pecky a okolo byla višňová šťáva. Ale prostě je to na nás, jak ho budeme používat. Jestli budeme používat nádobu s vodotěsným víkem, jestli budeme používat právě, že se mi to hodí jenom cedník, nebo použiju ten cedník dohromady s miskou jako odstředívku, nebo v tom budu uskladňovat potraviny, anebo si to zrovna teď takhle schovám všechno komplet do skřínky, než na to přijde řada. Karusel je prostě varianta mnoha možností a v té kuchyni si najde místo a uplatnění, já si myslím, že v mnoha domácnostech. Karusel si můžete nyní v krámku Tupperware objednat za cenu 885 korun. Karusel si můžete nyní v krámku objednat za 885 korun. A myslím si, že to nejsou vůbec vyhozené peníze. Objednávejte Tupperware Jolana, Moravský Krumlov, myslím, že budete spokojeni. Pokud byste chtěli zboží poslat balíkovnou nebo zásilkovnou, také se můžeme domluvit. Jsem už to zběhla, stačí říct. Přeju vám hezký den a přeji vám karusel, protože vám udělá radost při práci a ušetří vám hodně práce. Nashledanou.